Napadlo tě někdy, co se asi stane všechno za jednu vteřinu? Za jednu vteřinu se v Mekáči sní 75 hamburgerů a vypije téměř 10 000 Coca-Cola. Za další vteřinu se narodí 3 až 4 děti a 1 až 8 lidí zemře. Během dalších vteřin má 25 000 lidí orgasmus, vesmír se roztáhne 85 km a pošle se téměř 2,5 milionu e-mailů. Pokud chceš další díl Věci za vteřinu, nezapomeň dát like a follow. Díky.